6 trosečníků rozdělených do dvou týmů a už jen 4 dny zbývající do velkého ztroskotání na D1. Aleše s Honzou a s Pavlem už známe. Dnes si představíme druhý tým Adama, Tomáše a Jakuba. Jeden na D1. Občas tak nějaký šprým. Do soutěže se přihlásili jako jedni z posledních. Poslat své video stihli jen velmi těsně. A i na druhém kole castingu jim trvalo, než se sešli všichni. Adam s Jakubem byli na místě o několik hodin dřív než Tomáš. Ztroskotala už na cestě a zahku dorazit. A stejně jim to vyšlo. Zaujali komisi natolik, že z nich na 14 dní budou trosečníci na D1. Tak se na ně pojďme podívat blíž. Máme rád palačinky. Volenky se hrozně rád na snowboardu nebo na kole. Občas jsem dost spontánní, nevím, jestli je to úplně hodná vlastnost. Ale jsem poměrně lidnej, takže nic moc nedělám. Jsou mladí, odvážní a věří, že je nic nezdolá. Tak uvidíme, jak si povedou u D1. V sázce je 300 000 korun. Budou silnější než Aleš s Honzou a s Pavlem? Uvidíme. Mimochodem, i když na první pohled vypadají jako mazánci, nepodceňujte je. Jednu velkou zkoušku už zvládli, a to oznámit účast v novodobé trosečnické soutěži svým děvčatům, které oni do poslední chvíle neměla tušení. Že už jsme se měsíc neviděli. A na 14 zas vody, je fakt super. A co ty prakovský skály? Kromě toho, že rádi dělají věci na poslední chvíli, už o nich víme i to, že se rádi koupou ve vodě. A co ještě? Rádi plní úkoly. Sami jsme zvědaví překvapení, těší se i na úkoly, které jim budete zadávat vy, kteří sledujete divácké zprávy. Jakýkoliv zpřeštěný úkol vás napadne a zadání zvládnete natočit na mobil, pošlete to na natočvideo.cz a sledujte, jak se s tím pánové poradí. Autor nejlepšího úkolu dnes získá tablet, rozdávat ji budeme každý den. Na vaše nápady se těšíme, posílat je můžete už teď.